Koncert 0609 po čtyřech letech. Kde? V Hranicích. Kdy? 28. prosince 2013 od 20. hodiny. Pozor, změna. Bude to tentokrát v Sokolovně, ne v Besedě. Vystoupí také Quo Vadis. A co se bude hrát? Bude to jako v pohádce. Bylo, nebylo. To takhle kosmonaut pozval Lady na šálek tvrdý pravdy. Ona řekla, svlíkej mě po kouskách, najednou z toho bylo suchej tam a mokrej ven. Možná uvidíme, co bude zítra, ale vážně, přijďte a přijďte všichni.